A nyní rada na závěr. Ukážeme vám, jak bezpečně nabíjet baterie, aby se vám nestalo něco podobného jako třeba tady tomu modeláři. A všemu tomu se dá samozřejmě předejít. Můžete si pořídit třeba pytlíček, ten je ovšem na prd, nevydrží ten tlak. Druhá možnost je kufr. Ten je sice funkční, ale příliš drahý. Nezoufejte, my máme ale řešení. Náš forézní technik Jirva vám teď ukáže, jak se strojí takové bezpečnostní zařízení. Prosím, můžem začít? Co? Jestli můžeme začít, jestli to máš připravený. No, výborně. Tak jdem na to. Potřebujete k tomu nehořlavou podložku, potravinářskou folii, květináčky, izolačku a nočník s pískem. Pak to jednoduše zabalíte jako svačinu a zatejpujete. A nyní vám předvedeme, jak zařízení funguje. Vložíme baterku, zapálíme ji a budeme simulovat výbuch, ale u toho já bych nemusím. Zkoušeli jsme to znovu a znovu a pořád to fungovalo. Je to prosté. Až budete chtít nabíjet baterku bezpečně, dejte si na dní květináč s pískem. Tak to byla naše rada na závěr a tím končí 9. díl RCTV. Píchejte mraky. Co? Nic. Že končíme. Zbal to a vypadni, tamhle jsou dveře.